Jo, aha, tak jo, já jsem pravila. Tak jo, takže zdar lidi, vítejte u mého dalšího videa. Proto ten díl jsem si připravila hru jménem Nebulos a jakoby, že my tady hrajeme, je tady zatím já, koho player 39. Čau lidi. Tak a pak je tady pan Pikachu. Jak se ti nedaří? Já vím. Oh shit. Tak za chvilku přepojím. Oh shit. Tak. Nějak to dneska nejde. Jo a jak mám tu ruku, tak jakoby, že asi se nebudu moc rozdělovat, to je šmajt. Kde seš, koho plavit 39? To je můj bratr. O, já jsem se spalil u modré díry. Mám kyselinu, kurva, to je smrad. U tebe. Já už to otevírám. Ty. Oh shit, já jsem blbý. To znovu to tam bude. Vy máte tam Evropa? Jo, Evropa. A na druhý stránce je tit. Oh, možná jsem našel Arkadegu a možná právě na to je. Ne, ne, ne. To je hezný. To prostě nejde. Je, čau, kupec, co? Ne! Oni ho teď sežrali, nechtěl bych. Já se žrali víc, káde. To je, píču. Že tit, jo? No, za chvíli se k nám připojí i pan Pikachu. Proč? No, já vím. O, tehaj, co to bylo? Můj se Pikachu, Pikachu. Pojď sem. Pikachu. Pikachu! Pojď, pojď, pojď. Pojď ven. Jo. Dobře, ty jsi s nějak s tou rukou rozdělil, dobře ty. Oh shit, ne. Jo, čau, tady máš body, kámo. Wow. Ale proč mám oba dva koblihu? Protože mě se kobliha líbí. To by zřejmě taky. Oh, nice. Oh, tam je nějak... Ne! Tak. Jo, pojď se rozbít. Ne, rozbít. Jsem tady. Dobře. Pojď, dej mi nějaký body. Já nemůžu. Já počkej, já to nějak zkusím... Odsunuju, čau. To odsunuju. Pikachu, ne! Jo, je už je tady dokonce i Pikachu. Dej jim elektřinu na... Čau! Neboj, buď v kůžku. Jo, dobrý, to jsi ty. Jo, dobře. Ahoj Pikachu, já jsem tady, vidíš mě? Ti zachrání, tak jsou bandere. No, můžeš mi abody, jestli chceš. No, tak se rozděl. No, ne! Nevadí. Jo, mám teď zřejmě přece. Čau. Mám si body. Jo, já bez toho. Jo! Takže budeš mít starou hlavu. Ne, ne! Ne, on dal... Jo, čau! Čau, nějaký body. Neboj, neboj, neboj. Já se potřebu spavnout. Jo, to, tady mám dvě díra. Já zabiju Afghan Messenger. Ty, nějaký dog-dog. Ty hajzel. Hoši, třebu pomoct. O, nice. Jo. Já se jmenuji AG Arkadego. Pikachu, Pikachu! Pikachu, jde na pomoc. Prosím, prosím. Pojď se, pojď se, pojď. Já nevím, kde seš. Nevadí, jsi šel. Čau, tak jde, počkej. Pojď mi ho pomoct, ty pojď. Oh no, oh no. Oh no. Okej. To je hejzle, Pikachu, jsi špak. Jo, o, já mám stejně to. Avenger. Jaký Avenger, to je? Avengers. Hej, doufám, že se ten Trox odpojí. Čau. Na, Kuba, vem si to. Hej, kuzi, možná se ten Trox odpojí, protože a... Jo! Já myslím, že to je někdo jiný. Zdra, Vaškovi. Jo, to jsi ty, aha, tak nic. Thank you. Já jsem reportnul. Já jsem netrefil. Ty je, víte, jaký mám lidičky fanoušky, jak mě nakrmě, já budu úplně první. Není tohle nic fejkovanýho, jaký šmejt mi sebral portál. Ty hajzle. P-
Pikachu. Ne, jo, dobrý. Ne, počkej. Mám Boogie. Bacha, spoju. Boogie Dog. Nějaký Boogie, protože to je rasklý to je. No. Jo. Čo, Pikachu? O, je, modrá díra, modrá díra. Nice. Čau, já jsem tady. Jsem celou dobu byl tady. Čus. Sorry. Já nevím, proč, ale já pořád přecházím z klanu do klanu. Já nevím jak. Ahoj Kubo, návím si to. Pedro, oh my god! Kubo? Kuba. Ne, nějaký zmetek mě tady... Jo, já se žral tím, že on na mě dal bombu. Ne, prosím. Jo už. Pojď tam mě se žrát. Mě tady honí arkády nahoru. Jdem nahoru, okej. Okay. Nahoru doprava, nahoru doprava. A teď jdu, jsem... Čau, jsem tady. Jo, pojď, já mám bombu, bacha. Já ti sežil, já se spojím. Nefiď se volat. Jo, nefiď. Yes, pojď. Jo. Pak dáme Vaškovi do videa. Nech mi tu velkou. Jo, koukněte se na tabulku. Budu právě nahoru, Vašku. Bacha, tady to. Já nemůžu. Jo, Vašku, čau. Vezme tek. Yes. Shit. A sežil tam toho Pedra. Hakuku, ne, pomoz! Tady Hakuku, čekaj, bacha na to! Tady Hakuku, kde jste, hoši? Hoj, sežereš ho, ne? Ať jenom sežer a ty opak sežereš. Rozvěř se. Ne! Kyselina, rychle. Pojďte, dejte mi něco. Mám kyselinu. Tak to na ně hoď. Du. Já! Dobře. To je zmetek. Bacha, Vašku, právě tam je takový. Ahoj. Oh my god. Hoši, už s váma nebudu hrát Mayhem Beta. Proč? Jo, že jsi tak velký, že jo? Jo, ale tak ne, ono to nejde. Zabijou tě? Ne. Jedu to právě nahoru, pojď to právě nahoru. Oh shit. Jo, jdi v rohu. Hon. Jo, dobře. No. Já si musím udělat něco napravit. Ne, Shadow. Jaký šmej. A jdeme, pojď mi oběd, dělej. Dělej, dobře, nice. Čau, Pikachu, dáš mi body? Hoši, potřebuji. Hoši, pojďte za mnou, pojďte rychle. Modrá díra, ham. No, hoši, no, já mám na sobě bombu. Pryč, no! Proč jsem to netrefil? Arka Regula, dej mi body, rychle. To jsou šmejdy. Ne, no on se zase buglo. Hoši. Tak myslím, že tohle bude asi naše poslední to. Já mezi tím Ne, já si ještě naposledy zkusím ovládnout tento server. A když se to podaří... Zkusíme ho rychle, Kubo, aby byl první. Já jsem vlevo dole. Běž na něj. Jo, na něj. Tady nějaký blok. Super, a běž na něj. Jo, dělej to zase rychle. Oh, nice. Vašku, dím. Ne, nedávej to na mě, prosím, blogísku. Jo, čau, tak se bandere. Dej na mě bombu. A sežer mu to. Jo, sežer to, úplně všechno. Super. Takový fejkovaný. No 5000, to nejsme nejvíc. Ale jsi první na serveru. No to stačí.
Ty na ně všichni ale půjdou házet bomby. Tak, tak to ukončíme? Ne. Až to odpojilo. Až exoblandera sežerou, tak to ukončíme asi. Já potřebuji Pikachu, aby jsme tady uvolnili cestu, tady je plno modrých dír. Jsem tady. Já tě nakrmím. Sorry! No já tě nakrmím. jsem u tebe. Tak co, uděláme elegantní odchod? Co vy na to, hoši? Je to toho Arkadigou. No, já miluji Arkadigou. Oh no. A on ti bude dávat body, ne? Teď a teď koukej. Ne, ne. A pak se rozděl. A to se rozděl. Koukej, on mi to dá. A se mě rozděl. S Bohem. Měl jsem tam přidat nejenom jak jsem bandel tak. Video, jenom se chodil. Tak, vem si moje body a já myslím, že s váma můžu rozloučit. Snad se vám toto, tento díl líbil, no a vem si to, kámo. Tak, uvidíme se u dalšího videa a zatím se s vámi loučí Exobander. Klapra je 39 a Pikachu. Tak, zdarec lidi. Čus. Oh, fuck, já už nechci hrát. Už je, proč jsem to stopl, já jsem pojebal.